No, takže jsem venku, šel jsem zčeknout kola, taky se vychcat. Petrova stovka byla trošičku odkrytá, dřevo stojí, zámek tu je všechno prochce. Počkej, kámo, mám brašny prochcené? A už se to zhoršuje. Mám tam kostku. Jdem zpátky. Jo, upevnit stán, hoši. Tam ta půda je úplně promočená, vole. Počkej, že co meleš? Jako takhle? Bo. Ne, to stříhal, že bych udělal skladbu. Jo takhle, tak kamo to musíme zavolat Indy, vole. Proč neuděláš díru, jo? Kurně, já mám tady kolík, vole. Raz, vole, dva. Ono se mi trenky, vole, promočí. A to je to jinak suché, vole. Ukáž konstrukce? Teď si ty nemáš žádnou elektroniku v tom baťohu? Aha, tak to necháš v té vodě? No. Tak jo. Tak tam je jedině sucho. Petr má suché ponožky a trenky. Co to bylo? Nejvíc divný sound, který jsem v životě někdy slyšel. Mám to natočené. Bylo to UFO. Ty vole, UFOni by nás unesli. No už to zase začíná, ale. Jo, jinak košík jako z dokumentování, on už byl prasklý doma, ale jako teď to nezvládl těžce, no. Ale vole, elektrikářské pasky, vole, od teďka budou, vole, někde u vrchu, mít v košíku. Krásný. Yes. Ty vole. Že bylo jenom tady na ten vrch. A to ruka. Jako tady jo, máš píči řidítka. No, tam to ruku. Ale tak tady ne, píči to ještě drží na vrchu. Dal jsi mi tam ten olej, nebo kdo mi tam dal Já, olej, ale zamíchejte si to, no. Já už jsem míchal. Jestli si to nechčupne jakoby týč, tak je to v pohodě. No, se to ale odlomí potom úplně právě. Ale teď jsme si balili věci, už vytáhli včera. Nenastartovali motory určitě, takže na řadě. Já ještě nevím, jak to stáhnout, nebo... No, to je to stavka sekne. Já jsem si říkal, že se vole hýbou, a já tady vidím tu prasku. No. Tak tady jsme jeli už domů, krásně po této nové pohodlné cestě. Zbývalo nám cosi přes 190 km. Vojto, padá mi výfuk a Vojta, prostě chápeš, a dojedu za Vojtou. Říkám, já jsem za ním přijel a říkám, Vojto, padá mi výfuk, on se na mě podíval se mi na kolo a řekl, Petře, padá ti výfuk. Debil, kámo, prostě. Porucha číslo 2. Co? Porucha? Ano. Porucha byla co jedna? Výfuk? Tak to je porucha číslo 3 v tom případě. Co? No pičo, řetě, co budu nevím. Kolik ještě kilometrů? 172? Co? Ještě 172 kilometrů. Nice. Začíná být teplo. Začíná být teplo, začíná být krásně. Akorát začíná být nejistý. O dalších několika málo kilometrech. Něco v nepořádku. Pojď to držet, dáme. Jestli nebude fungovat ta kučka. No dobrá. Vojta dostane. Ano. Máme naději. A pak jakmile budeme moct koupit dráty, koupíme dráty píču plnou prdel. A obmotáme to celé. Pokud jdem do Olomouce, tak tam něco musí být. Teď zase nabírám zpoždění, zatím máme napsaný dojezd v 9, jo? Po 9. My jsme nespali, nemáme dost kofeinu. Vy toho má až moc. To směješ. No, jako, to je, já nevím, jako jestli se, jako, mi chce jakože smát, jestli mám být, vole, smutný, jako, nebo,
že já nevím, co mám dělat, protože jako mi to přijde spíše vtipné, vole. Prostě, Drž hubu někdy spíš. ale... Ťapťo, neser. Něco mi spadlo, ano, jo, to je tráva. Počkej, musím sundat brýle. Sundej, no, počkej. Jasně, Petře, ano. Tak pust. Tak. No. On nepočká chvíli, vole. Nepočkám, bo mu nemám Ale čas, tak je tam stovní, dřevo, vole. Halo. Co? Dobré. Tam dřevo. Kde je dřevo? Je odrazka mu. Vzadu je dřevo na zámek. Jo, dřevo. Vezmeš ještě dřevo, Dane. Po tamtom záběru jsme najeli na krásnou cestu, kde Petr pak spadl, nevím proč, a chytl trošičku nervy. Protože jak spadl, tak mu křuplo další zrcátko a no, dívejte dál. Kurvená zrcátka! Fakt už, vole. Ty vole. Ty vole. Jeď. No já se Jeď, snažím, vole. No tak se hezky dáme. Jsme jet už domů. Opravdu. Takže Vojtovi zase opět praskly řídka tak už, že prostě se to nedalo vyřešit a byli jsme v takovém malém městečku, kde jsme našli železařství nebo kovošrot a tam jsme se zeptali, jestli bychom si to nemohli opravit. Onže, jo, pojďte, tak jsme šli. S těma botama super. Turba! A to nemyslím vlastně až tak. Kopni další prostě. Jo, tak v tom spoje můžeš to oddělat. Tady sundáš gripy a vysuneš to. Jo, chápeš. Ledničku. Co? Poličky. To jsi mi řekla i minule. Jak jsem se tě ptal na ten kemp, ne? Tak jsi mi řekl, jen do kemp lednička. Zlomil se výfuk, zlomil se řídítka. No jako třeba z Jo. Já tady řeším všechno, ale třeba je sranda, že nám došel benzín uprostřed pole, kde prostě třeba 5-15 km nebylo prostě nic, ani benzínka. To nás naštěstí pomohl kamarád, ale my jsme se snažili tohle kolo táhnout těmahle 2 kolama a ta spojka to nezvládla, ta se úplně odvařila. A měl jsem náhradní, takže spojku jsme vyměnili, ale teďka je tady jinší problém a to je, se nazývá zlomené řídítka. Já jsem jezdil na zlomených řídítkách, ale byla tam z ledničky na... Poličky. Z poličky, já nevím, proč mu říkám lednička, z poličky na... teď nevím, kam jsme to jeli, jako prostě směr sem, na Olomouc, byla uzavřená cesta. A my jsme to museli celé objíždět a my jsme ještě blbě odbočili a tak říkám, dobré, tak to pojedeme tím polem, no to byla největší chyba, tam ty řídítka už skončily. No. A Budou pasovat ty řídítka? no to se modlím, ale je tady, taťka to tady kdysi vařil, myslím, a já to tak možná, no budu prostě muset nějak improvizovat, jako. To se ale rukou bych tady dokázal vyrovnat rukou, ale... A to jim pak, no, jim pak prodáme. Do Ostravy. Teď už zpátky do Ostravy. Máme Z Poličky. Ve středu jsme byli. v úterý. V úterý jsme vyjeli a to jsme se dostali do Vyškova. Pak jsme jeli do Olomouce a pak hnedka do Poličky. A dneska jedeme zpátky do Ostravy. Na tom. Zlomili se řídítka. Jako, A výfuk, ale ten není tak potřebný, jako řídítka. jako včera nám zhořela spojka a to bylo teda horší, bo už byla tma pomalu. Ale to bylo rychle, nám spíš horší bylo, když nám došel benzín úplně přes pole, kde 15 km nebylo. To bylo zlé včera. Ale naštěstí my jsme byli domluveni v tom městě, že tam pojedeme s jiným ještě motokolařem, že se setkáme, tak ten nám dovezl benzín, akorát on dovezl na míchaný, což je do těchhle 2 kol, ale ne do tohoto, to je 400. Takže oni mi tahali a tím pádem se spálila spojka. A pak jsme poslali jednoho, ať zajede pro benzín a my jsme opravovali spojku. A pak jsme spali u rybníka, což jsme kemp nestihli.
kde začala bouřka, no, to bylo zábavné v noci, bo se nám utopil stan. Když potřeba něco zavařit, tak řekni, no. Jo, teď už ne, teď už snad poradíme tady s tím. No. Možná ten Wi-Fi teoreticky. Ten výfuk mě k ničemu, bo ten zase praskne, bo já tam nemám tu objímku. A 150 km bez výfuku vydrží. Strašně smrdí. Uděláme geočko a... Geočku? No. Proč? Geočko. Co? Celomotoru. Jo takhle. Celomotoru ne, ale já ten čopr půjde do jiné barvy do příštího tripu. Do jiné barvy? No jasně, nebo minimálně do stejné, ale... Takže jde žluté, jo? Nice, konečně. Teda, však je žlutý.